Ty jo, to se mi líbí, nevím, co to je, ale líbí se mi to, že vidím zloma. Wow. A musíte pokračovat v spalování. Já to teda řidiče, mrkněte na řidiče. To mám dost, podívej se, tam jsem já šofér. Podívej. No tak toto je pecka. Tak někdo to řídit musí, že? To jsem. Tak si ukáž. Jste byli než na kotle. To je lodisko čokoládskou, tak to je snad. Mám tohle být? Nebo jak? Nevím, já. Jo, to je zajištěno, to je zajištěno. Je to teda závodnička 20. Podržím. A pro každého vyjde aspoň jedno. Ty Pro jo. každého zaměstnance.